Ne, vole, drž máš, zdechni. Ahoj, kočička, jak jsem? Rád jsem tě posnat, ty mrtko. Na tebe jsme čekali, kde jsi byla, ty mrtko, kde jsi byla? Tohle jsi sežral, ty mrtko, já ti zabiju, potrestám tě. A to jsi ty, jo, čau. Kamo, já mám hlad, more, dej mi něco nažrat. No ty vole, tento debil, já asi zabiju jednou, more, dej mu. Drž ho, more, vypadáš jak oranžák nějaký. Dík, more, jsem měl hlad, ty si... Ale ty vole, to bude otrávený a to je jedno. More, já si zabiju, kurva, vypadá jak nějaký postiženec. More, mluvím tady jak. No, to je nějaký oranžáda, vole. Já to neznám. Ale asi je to dobrý na tvoje srdce. A jo, ten další, ten černý, já ho neznám. Ahoj děvčátko, jak se máš, že jsi tady rád gay a můžeš taky být gay, jestli chceš. A jako můžeš mi hezky vyfotit? Já děkuju, ty mrtko. Já vyfot mě! A neču tak na mě blbě, já tě zabiju, já tě potrestám jak ten Lucifer. Pane bože, děkuju, lásko moje. Tady máš nahonění. Zas tam mrkev postižená. Děkuju, ty postiženče. Mňam. Hej, Lucifer mi řekl, že jsem nějaký postižený posera, vole. Já nejsem posera, já vždycky vyhrávám, já jsem úplně dobrý. Jsi si jistý, more, ten gay tam... Souhlasím. Držte hubu v gayové, já budu tady vyhrávat, ne vy zmrdi. Ale už jsem jednou s Luciferem spal, takže to je úplně jedno. Jdeme na to. Jedeme bomby, dětičky, moje lásky. Ty vole, já si se seru. No ty vole, to je prase, no. No ty vole, já si taky zaseru. Ty vole, to jsou prase, to co? Modrá, jo, to je moje barva. Ty vole, to se seru, tak si poseru. No ty vole, ne! Jsi ty? Ne, přestaň srát, vole, jak se poserou všichni. Děkuji, a drž hubu! Ty vole, zechčiju tady. Haha, ty zmrde se zechčiješ, no já se ti budu smát, až to... No ty vole, ty si říkáš, ty jsi to úplně vysral, no ty vole, no tlač pořádně. Co s nima nezvládnu, to je růžová, nebo co to je? Ty vole, ty jsi úplně pořád, tak co ti je? To je ještě barvoslepej, to nechápu. Jo, ty vole. Jo, já nečtu, ale to je dobrý. To jsou debilci, jo, já nemůžu hrát pořádně hru, no ty vole. To se nemusel, ale dobré, to ti strčím rovnou do prdele. No, já už nevím, co tam mlát, protože to jsou... Ty vole, máš jenom jednu, jo? Než jim to dáš, tak ti normálně vyšuk. Já jsem mamut, já to potřebuju. Mamut, jo, tak pojď sem s ním. No já asi, ty vole, ono to ucho, vole, vidí ho normálně tam. Tak to máš blbé. Dík, no, ty jsi ale brácha, pořád vypadáš černě. A ty bíle, ty debile, no. Jste řekl, ty kurno, já si je všechny tady pozabím, to jsou debilové. Co jste řekl, vole, vypadáš jako oranžáda, tak drž hubu. Gej! Koko! A prosím, schoďte z okna. Já to chci a zdechněte. Jo, jsi jistý, ty vole. Ale já jsem byla, to potřebuju víc, ale držu. Já jsem Emo, já to potřebuju taky. No, radši odcházím. No ty vole, já to taky potřebuju. No ty vole, zkoušte všichni z okna. To se nikdy neviděl, tak exoty. Zkouš z okna. Pozdechni, to je krásné. To je moje karata, nikdo ji nedostane. Ne, ty matko. Já jsem věděl, že to vyhraju, protože jsem mamut, chápete? Jo, bílej jsem jak. No a co lepší je Justin Bieber. Ty vole, radši bych bylo emo jako ty. No, ty vole, to lepší je to Alvin Murchy. Jo, já jsem unavený. Já chci domů, ale víš co? Já jdu pryč, já jdu hokej nějaký pták. No ty vole, to s ním nedám normálně, já potřebuji normálně terapii. Hoky poky, vole. No mamute, potřebuješ normálně psychiatrickou nemocnici, nevadí, já tě tam kartou zaplatím. Já to potřebuju nejvíc. Děkuji, já to tam potřebuji. No držu už. No ty vole, to super debilové, černí jsou barva, ale on je bílej. Rychy, co to mělo? Marakev, smrt kapitalismu.